Vítejte tady podletačky. Počasí. Přijde sluníčko, prší, fouká vítr a je zima. Čau. Zprávy. Dobrý den. Dobrý den. Jo, vykradení a výbuch, co vykradení. Tak jo, někdo vykradl prezidentovo auto a jo, vyšla se tam s útočník s prezidentovou dcerou a zase v tom autě. A prezident je za ním a chce ho zabít, bo jeho dcera je tam na měnínko v blížku. A ty? Děkuji, Verčo, nejde. Spasili kočky. 35 koček zaútočilo na lidi. Stalo se to ve městě a jejím jménem Čelkot. Nyní vám ukážeme ukázku ze zaútočení. Tohle byla první zpráva a nyní přidám slovo Vec. Děkuji. Máme zase výbuch od prezidenta. Prezidentové výzvy odskočí. Prezidentové bytě se staví v jeho ulici, v jeho postaví, kde vyhodně teče. Ale nevíme proč. Proč? Ale asi prezident tak chtěl něco zabít. Byl to ten samý útočník, který napadl jeho dceru a zatonil? Nebo jiný? Asi jiný. Nebo to samý. Ty voli. Děkuji, Verčo. Velký požár se stal dnes večer 26.12.2012. Stal se v městě Skotlando v Friesenburgu. Velký požár vznikl asi kvůli velké svíčce, kterou vynalezl Bruce Willis. Stavěl jí 278 let a zapálil ji velkým zapalovačem. Požár se doteďka nezjistil, požár se doteďka neohasil. Děkuji, to je všechno. Tak jo, čau! Výtvarná dílna. Jen, my se naučíme vytvářet nějaké nové věci. Pojďte za mnou, jdeme prst. Ach jo, nemám nic. Musím to obchodu. Den. Máte to vypadne. Ano, máme tady docela hodně, máme tady spoustu věcí, které potřebuje vytvářet. Paletu, deníček, kyblíček, hadr, Zapalovat, jo. no i zapalovat. To se používá při některých. Aha, jo, já už vím, co se tím dělá. Máme tam tempery. Ano, máme tam tempery, voskovky, fixy, A kolik to tak bude stát? 500 batů. Dobře. Máš. No, nic nemám. Takhle. Takhle. Tak.
už jdeme domů. Tak. Dneska budeme vytvářet nejspíš papír. Takže tolik papíru. Tolik. Takže, dneska to uděláme vězu. Jsme si vyřek. A takhle ho sláte. Tak. Teď uděláme veselý dílko. Tak, to není. Tohle je hvězda. Je to hvězda, takže. Uděláme letadlo formule 3, 4, 5. Tak, tohle bude letadlo formule 3, 4, 5. Takhle to budete skládat, jo? Dívejte, tak. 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 A prdele. Hej, co ti je? To potížené. Tak. A teď. Tak. Máme letadlo formule 3, 4, 5. Víte, paní tak. Tak, tady máme. Teď si vyrobíme balící papír a zabalíme si to dárky. Budeme potřebovat fixy, pastelky, co chcete. Kdyby zelená. Takže vybarvíme co nejdřív toto hvězdu. Tam jezdí auta, to nechápu. Pokud jezdí do práce, to fakt. Dokáže pochopit. Takže teďka zabarvíme hvězdičku. Takže hvězda je skoro vybarvená. Tady máme hvězdu barevnou, víte? Pěkná hvězda. Teď ozdobíme vlaštovku. Každý si ozdobí jak chce. Můžete tam dát i nějaké srdíčka, nápisy, prostě co chcete. Ten kašel tvoj. Takže to máme skoro vybarvené. Tak. Takhle se vybarvuje, takhle máme vlaštovku, která paní vítá. Teďka uděláme balící papír na hvězdu. Napíšeme tam. No, tak. Ozdobíme trošičku. Teď jsme tam červený stráneček. Tak. Tak. A balící papír je hotový na hvězdu. Zaveme na hvězdu a na to krčíme. Máme hvězdu i balící papír. Teďka dáme na vlaštovku. Veselé Vánoce. Tak, teď tam dáme červenou. Tak. Máme hvězdičku. I když to je něco to nebudu říkat. Tak. Teď tam dáme vlaštovku. Trošičku musíme slolit. Už to je zavalené. Příští díle uvidíte, jak se vyrábí auto z papíru, obrázky z papíru, míček z papíru a ještě všechno. Děkuji, tak čau. Sport. Dobrý den. Nyní mezi můžeme přivítat největší sportovní prznačku Trnkovou. Čau, dobrý den. Dobrý den. Sedněte si. Tak, prznačko, řekněte nám, co děláte nejlepší za sport.
Nejraději se ještě takhle závazu a ano, takhle dál. No, můžete nám to rovnou ukázat. Ano, můžete sednout. A co děláte si nejradši? Vy nejradši děláte ten, že? Ano. Tak nám ho prosím ukázat. Takhle si jde na pálku, máte líček, to je taková zeď. A teď tinkahle. Ano. Tak, co ještě děláte ráda za to? Vlastně ráda běhám. Tak nám ukážte. Běh. Také ráda se potápím. Ano, ukážte si. Ano, děkuji. A jak takhle dlouho vydržíte, jaký byl váš největší rekord? 15 minut. Ty brďo. A co ještě takhle děláte za sport? Plavu. Ano. Prsače? Ano. Tak, to je od nás dnes vše a my moc děkujeme, že jste k nám přišla dnes na návštěvu. Tak, nashledanou. Zábava. Si vítejte. Největší zábavky je Pepsi a kolu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No, máme takhle. Budeme vám žonglovat a víte vtipy, dějeme to. Tak já, no, můžete začít. Tak ale budete prosím tam nesprý. Děkuji. A díváme mikrofon. Jdeme píček do lesa a vidí tam babu. A řekej. A ona. A ona na to. Co si tam dovoluješ, štíbalej? A on jí řekne. Můžu se toho bavit. A jí tak jim teda. Děkujeme se ještě. A to je všechno? Jo, ještě budeme, co budeme dělat? Žonglovat. A žongluj. No, jeden míček a od něho tady řeknu. Ne, řeknu teď. Nebo žonglování, pomíníčky. Děkujeme za vaše vystoupení. A to je nakonec naše divadla. A ušinkovali Valerie.